jsem nevěděl, že budu platit za to, že jsem si rozběhl víc studií a jedno jsem nedokončil. To v tom studijním řádu nebylo, ne? Nebo bylo? No a pak mám vždycky stres před zkouškou. Ale jako je fakt, že jsem teď kvůli směnám zmeškala dva testy. Já už nevím, jak se mám přinutit k učení. Jděte tam, kde vás opravdu vyslechnou. Poradíme vám líp.